je dobré takové, jaké to je. Motto originálních rozhovorů Heleny Kohoutové s paní Ivankou Adamcovou, která je duchovním učitelem a mystikem a promlouvá k lidem, aby jim pomohla najít cestu ke klidu a pokoře. Není to vždy cesta lehká a každý tento vnitřní klid najde v jiný čas své existence. Ukazuje lidem, jak mohou pochopit strukturu jejich vlastní reality. Vše je připraveno v našich životech v ten správný okamžik a v ten přijde přesně to, co má přijít. Každou vteřinou existence se učíme, hledáme tu nejlepší cestu a vědomujeme si, anebo možná někdy ne, že právě nyní jsme na té správné cestě. Že vše činíme v souladu s přirozeným tokem vesmíru a že vše je dobré, takové, jaké to právě je. Milá Ivanko, já ti děkuju, že jsi udělala čas na naše další povídání. Navazuji na předchozí rozhovory Není cesty zpět, o konkurenci, boji a spolupráci, také o smrti a odcházení, jednota bez úteků a dnes zbytečný odpor versus řádné. Ne. Tak krásný den. Ivanko, jak se ti daří, jak se máš? No, daří se mi dobře a moc jsem se těšila na tohle setkání, protože doba je taková, že vyžaduje vysvětlení a mnozí těmi otázkami skutečně žijí. A je tu hodně mnoho lidí, kteří vlastně tím trpí a neví, že jim to vlastně dělá jejich vlastní tělo. Tu překážku k tomu pochopení a jdou si pro ty svoje vlastně jakoby křečovité zkušenosti, které tady jsou. Ono mnoho lidí, a teď i na Facebooku se to hodně řešilo a ve skupině, takže se tam odpovídalo, protože pořád ještě, přestože lidé shlédnou staré křečany, tak cesta k úplnému pochopení je velice zdlouhavá, protože neustále tělo vám vlastně jakoby nalhává, že jste oddělená jednotka. Ale duch nás všech je jeden jednotný. A aby se celý protáhl, tak vlastně existuje taková pomyslná štafeta. Takže to, na co jsme zaútočili včera, převčírem, před rokem, před 10 lety, před celým tímto životem, ještě z minulosti, tak to samozřejmě musíme sklidit. A aby jsme zjistili, že ty věci se nedělají, je to taková vlastně hromadná akce, kdy se předává štafetový kolík. A proto to, co se nám děje, není nikdy náhoda a nemáme útočit na ten vnější svět, proč se to děje, jak se to děje, ale máme si skutečně uvědomit tu realitu toho, jestli můžeme vůlí člověka v tuto chvíli něco změnit. A pokud zachováme klid, nezapisujeme si takzvaný odpor neboli karmu. A mnoho lidí neví, co to karma je. Karma je vlastně v této přítomnosti emocionální odpor. A to je to, co máte nastaveno, že uděláte, nemůže to nikdo neudělat, protože míra odporu vlastně vám vytváří, už když se narodíte, další pokračování až do úplného vymizení vlastně těchto vašich ataků. Takže vy vlastně komunikujete vždycky jenom sami se sebou. Pokud někdo přichází s nějakým útokem na vás, nebo aspoň vám se to tak zdá, tak vše zastavíte, ano, tím rázným ne, jak si teď před chvilkou zmínila, když víte, že ten člověk sám sobě by v tuto chvilku agresivně vlastně sám ublížil sobě, ne vám, ale sám sobě, protože těchto dvou bytostí je skutečná realita jejich společné vědomí a ne jakoby rozdělené hmoty těla. A to je to, o co tady kráčí, kam dohlédneme dnes při tom období, kdy už se skutečně dotýkáme téměř jednoty. A na tohle jsou buď lidé připraveni, anebo nejsou připraveni. Člověk, který by tomu vůbec nerozuměl, protože nemá tak dlouhé zkušenosti, ten by si řekl, to není možné, že vše je dobré. Ano, vše je dobré tak, jak se stalo,
neboť my jsme potřebovali sklidit zkušenost a prohlédnout si v tom naše minulostní závazky, které si přicházíme samozřejmě vyčistit a splnit do úplné nuly. Helenko, tak mi teď klaď otázky, protože vím, že je máš připravené. Ivanko, já mám vlastně otázky připravené a zároveň cítím, že to, co mám tady na papíře, je jenom nějaký papír, že to vezmu asi úplně jako dneska hodně od srdce. Ale ano. Řeknu jednu věc. Já jsem si včera na svůj osobní profil napsala takovou krásnou poznámku, která jsem netušila, že bude mít vlastně u lidí odezvu a že si toho někdo všimne. Dala jsem tam, když se dějí věci, které se nám opravdu nelíbí, tak je dobré se otočit a dívat se jinam na to, co se nám líbí, co je milé, co nám dělá radost, co nám působí pocit štěstí, zaměřit se prostě na cokoliv pozitivního, protože tam, kam upíráme svoji pozornost, tam se bude také vyvíjet naše budoucnost. A nebo se říká, kterého vlka živíš, tak takový bude ten silný vlk. A myslím si, že to je taková špička ledovce toho velkého tématu, který ale ty jsi vlastně svým úvodem zcela zodpověděla. Měla jsem diskuzi s různými lidmi, kteří mi popisovali, co se jim dělo v době těch posledních 2 let té pandemie, různých pocitů určité nespravedlnosti, samozřejmě logicky, zároveň toho, že je někdo poškodil a oni řeší, jestli tomu člověku to odplatit a říct mu to, to se přece nedělá, anebo jenom říct, to je už někde jinde a jít dál. A myslím si, že tohle obecně lidi trápí. Byť je sama sebou si zodpověděla všechny otázky, tak možná lidi potěší, když to vezmeš ještě víc do hloubky. Kdy říct někomu, kdo dělá něco špatného, ať to nedělá? A kdy si vnitřně říct, když já vůbec tu energii tam nemusím ztrácet a mohu jít strašně rychle dál? Jestliže jsme společné vědomí, dva lidi, kteří stojí proti sobě, ten jeden samozřejmě dělá věci, které ubližují jemu, a já už to vím, protože k tomu vede také dlouhá cesta k tomuhle uvědomění. Uvědomte si, že jestliže každý za nás jsme božským vědomím, což už nám přišel vysvětlit člověk Kristus. Ano, a vždycky jste byli, vy jste vždycky byli Kristem, to znamená božským vědomím neboli láskou, které se ale oblíkl do takzvaného antikrista neboli hmoty satana, aby jsme vlastně celé to vědomí té planety se postupně vkládalo do toho procesu aktivního, abyste si vlastně sami sobě zahráli svoje zkušenosti. To znamená, že tak, jak já se chovám ke světu, a pozor, to je v záležitosti prožitku, to znamená negativních emocí, ne pozitivních, to je souhlas, ego neumí souhlasit, ale negativních, to znamená odporujících, nesouhlasných. Tehdy, když já budu mít prožitek ke komukoliv na světě v tomto smyslu, musím ho sklidit. A pozor, sklízím ho, ta sklizeň je velmi dobrá, protože následný den ke mně přijde pro zkoušení dalšího člověka anebo toho samého, aby nám vybila ten včerejší nedostatek. A záleží na tom, jestli dnes a tady já ho znova udělám anebo neudělám. Pokud už ale jste v úrovni, kdy neumíte prožít třeba na třetí čakře zlost vůči druhému člověku, jenom víte, že on vám přišel vybít včerejší vaší společnou záležitost, a umíte mu říct najednou ne. Dřív jste ustupovali, zlobili se a tím se vlastně věci opakovaly. Pokud pochopíte, že jste všechno, to znamená, že já jsem vědomí všech lidí,
nemohu si dovolit sama na sebe, byť v druhém člověku, zaútočit negativní myšlenku. Ta navíc není vaše, je nahraná ve vašem osudu, který je daný. To znamená, že vy potřebujete prohlédnout, že tyhle útoky nejsou vaše. A to je obrovská úleva, když víte, že tělo vám podkládá zlosti, ale vy nereagujete. Tak jako nejsou vaše druhá těla, na které se díváte, není ani vaše vlastní tělo, vašeho jména vaše, ale vaše tělo vám v oddělenosti nutí útočit na druhé tělo a tím na vaše vlastní vědomí, čímž se vytváří karma. Není zapotřebí se jí bát, naopak. Hmota je báječný učitel, jinak byste nepochopili, že jste vším. Navíc karma existuje pouze v přítomnosti a nedá se nějak ovlivnit, což je bílomágovský veliký omyl. Bílá magie tvrdí, že se můžou vymazat věci z minulosti, není to pravda, takže mágové se snaží čistit svoje čakry, čistit své okolí, ochraňovat se přes zlem, což je vlastně odpor, který oni neví, že vytvářejí. Vždyť vy jste si, jako bohové, objednali svůj celý osud se vším všudy, proč byste se mu měli bránit, že jo, což je nesmyslné. Navíc karma se dá opravit pouze v přítomnosti. Je to stejné, jako když píšete písemku nebo test v první třídě, neumíte počítat do 10. A pořád je pro vás nepříjemné, když paní učitelka neboli život vám dává vlastně ty samé testy, protože máte ze začátku samé špatné známky. Ale jednoho dne se to naučíte. A přesto, že se budou opakovat pro některé ve třídě ještě další lidi nepříjemné pocity, že to nebudou umět, vy už to budete umět, pro vás už to nikdy nebude problém. A teď se podívej, jaký je paradox v lidském životě. Člověk, který se dnes naučí nereagovat třeba zlostí na té třetí čakře, když už jsme ji zmiňovali, tak on si bude vyčítat na druhé čakře, že to neuměl. To je jako kdyby jste si v první třídě vyčítali, že jste nikdy neuměli počítat do 10, ale vy jste se právě do té první třídy narodili, abyste se naučili. Takže všechny věci jsou správné, abyste se naučili být lepší a abyste se vyvíjeli. Nic není špatně. Vy se pouze poučíte ze svých vlastních chyb, protože v pozdějším vývoji zjistíte, že se vám děje to, co jste sami světu udělali. Což je ohromné, nádherné. A není v tom chyby. To znamená, že tehdy, kdy já už soucítím s člověkem, který proti mě stojí a vím, že teď on má na mě obrovský útok, já cítím jenom soucit. Ať mi udělá cokoliv, ale umím mu říct ne a zastavit jeho útoky. Později, a to bych vám mohla vyprávět obrovské množství příběhů, se stane, že i když ten člověk na vás zaútočí, tak tam mezi vás přijde někdo, kdo dostane ten útok sám na sebe, protože vy už jste nedostřelitelní, jelikož vy s ním máte soucit, neboli víte, jak mu je, jen jste mu nedovolili něco. A i když on věsní, odrazí se to zpátky vlastně na toho samého člověka, aniž by na vás dostřelil. Tohle jsem kdysi vysvětlovala v Brně v roce 2014 na přednášce ještě s tabulí, že vlastně tehdy, když je propojený kanál v každém člověku a je otevřená hladina vlastně třetího oka, neboli pochopení, kým jste a kým nejste, jste skutečně vlastně nedostřelitelní, protože hmota Bohu slouží a nejen na ní útočí. Bere se jenom hmota s hmotou a i to je iluzí. Takže říct rázné ne s velkým soucitem, abych zastavil sebeublížení toho člověka, který útočí, je pro vás velmi důležité. A pozor, ta druhá strana na to vlastně čeká a zažije úlevu, protože sama neumí zastavit své útoky vůči světu. A to je ohromný zážitek společný. Ivanko, mě by zajímalo, jak ty říkáš ne. A
Určitě další lidi taky. A víš, a napadly mě dvě takové paralely. Jedna je osobní, mám malého syna. Ano. Tak víš, jaké to je. Malé dítko si nedá říct a říct a říct a zkouší to tak dlouho, až dostane pohlavek. Ono to není moderní, ale... Ale je to správný. Ale je to správný, takže je tam to rázné, ne? A on to moc dobře ví. Ano, ano. Kluci jsou tolerantnější k těm pohlavkům, protože ví vždycky moc dobře, za co to bylo. A když je to spravedlivé, tak to přijmou bez bolesti. Ano, ano, ano. Ano, ano. A zároveň v té době pandemie mnoho lidí, kteří bohužel měli své podnikání spojeno s různým potkáváním se a sdružováním, tak samozřejmě pocítili jisté nespravedlnosti a mají dvojí postoj. Někteří říkají, ano, jdu dál a dívám se za horizont a nedívám se nazpět. Mm-hmm. A pak jsou lidé, kteří jsou opravdu mimořádně smutní a nesouhlasí s tou situací, kterou nezavinili, ale vzalo jim to půlku života. Člověk rozumí oběma ano. situacím ano, ano. A samozřejmě ten optimismus pomoci. Tak. Ano, ano, ano. Ten optimismus je velice důležitý, protože tady prokážete, že to zatížení osudem, který jste si vybrali, pozor, ti lidé neví, že si vybrali někde z minulosti, vlastně se opakuje těžká situace, která přichází zdánlivě nespravedlivě. Ona je spravedlivou v tom vývoji. Víš, divadlo světa, které je kolem nás, je opravdu jako na divadle, když přijdeš do divadla, tam se odehrávají věci a ty si to divadlo nesmíš přivlastnit. To znamená, jednou peníze jsou, jednou vůbec nejsou. Tělo, když si přivlastníš tělo, tak se urazíš. Když tě někdo zprostě urazí, tak se urazíš, ale když někdo urazí mě. A vem si, čím víc člověk je známý na veřejnosti, tím víc lidí ho poslouchá a víc lidí samozřejmě se rozděluje do mnoha tříd. To znamená, že já pro mnohé mohu být absolutně nepochopitelná a tudíž tam mohou probíhat různé útoky. Ale oni mne nemohou urazit, protože i když bych se to dozvěděla, protože já jsem vědomím, jo? Já nejsem Iva, když někdo uráží Ivu, tak se uráží hmota s hmotou. Ale ten, kdo si přivlastní, on nedovede být takzvaně zadarebák a to je jedna z největších zkoušek před smrtí ega. A tehdy to prožívá a mnohdy jako nespravedlnost. Ne. Pravdy, vlastně, které jsou nastaveny na planetě a univerzální společná pravda se mění. Já si myslím, že jsme o tom už mluvili, protože v každém okamžiku se na planetě narodí spousta malinkých děťátek, nových generací a spoustu lidí starých generací umírá. A každý z vás, to si můžete ověřit, jste vývojem od toho dětství až do dnešního dne, a samozřejmě tohle pokračuje, se vám pravda měnila. Teď si vemte, že součet kompletní pravdy je pravdou planety a ta planeta je dneska, i když se to zdá mnohým nemožné, nejlepší, jaká kdy byla. Protože se tady samozřejmě pohybujeme všichni k průchodu do změny vědomí. Takže dnes je tady veliké množství bílé magie, která jakoby léčí nebo zasahuje nebo upravuje, ale pozor, ona neví, že ubližuje sobě i světu. Protože jestliže někdo z nižších jakoby v pozor hmotných stříc, duch je vždycky dokonalým bohem v každé třídě, ale to tělíčko, které tady má málo zkušeností, dřív vraždilo a útočilo, se narodí do oblastí, kde musí být v této vlastně době třeba válka, aby se vybily karmy všech těch lidí a sklidili věci zase té. A jestliže někde z nějakého místa na světě jsou lidé, kteří tam posílají svoji energii, aby to zastavili, tak oni tam vypouští toxicitu v tom mírovém vlastně místě a znečišťují to tím odporem, ale hlavně ta bílá magie, která chce,
a udržuje dobro, tvoří zlo, protože útočí na něco, co je přirozeným vývojem celé planety, což je teda ale obrovsky šílený. Takže ona bude sklízet své útoky každý sám za sebe podle síly míry odporu, který vůči tomu jakoby pomyslnému zlu vytváří. Ale Bůh má právo se celý protáhnout na hmotu. Protože hmota je nosič. Lucifer, neboli světlonož, je, vidíš to? Světlo, to je Bůh, je nosič pro světlo. Ta hmota je úžasná pro nás, protože my jsme na začátku třetí dimenze byli vytěsněni z ráje. Nebyli jsme uvězněni hmotou, ale my ji potřebujeme, aby jsme něco prožívali. Aby jsme nebyli jenom blaženostním vědomím, kterém nic se neděje. Je to úžasné a je to pouhá fyzikální vlastnost hmoty. Napřed jsme eony věku byli jenom v obrovském vězení, kdy to vědomí jenom trčelo, nemohlo se hýbat. Později dostalo formy, jako jsou rostliny, které už přece jenom se mohou alespoň pohybovat v nadzemní části. Pak zvířata, která se pohybovala. A pak se vyvinulo ego, které bylo také úžasné, protože ono nám umožnilo vývoj. Člověk začal přemýšlet po zkušenostech s prací, vypadl ti ořech a rozbil se o kámen, tak si zjistila, že ho rozbiješ příště. A těmahle zkušenostma se vyvíjela mozková hmota. Dnes používá člověk 4% mozkové hmoty. A vem si, že delfíni mají 20. Oni jsou od nás odděleni, protože to je úplně jiný vývojový směr, ale jsou s námi na planetě, přesto jsou od nás izolovaní. A je to láskyplná, nádherná bytost. A my tady samozřejmě, i když jsme s ní, se k ní nedostaneme takovým způsobem, jakým bychom chtěli třeba. Ale je to správně rozdělené, protože člověk opravdu se prve vyvíjí. A nyní při změně vědomí se bude otevírat další procento vlastně mozku lidem, kteří jsou schopní pochopit to, co říkám. Je to přirozené. Dospěje tam každý. To neznamená, že když vidím, když je bílá magie, černá magie, nebo lidé, kteří ještě ani nedospěli do těchto, oni nejsou špatní, oni jsou stejným bohem, jako ti, kteří o tom už dnes budou vědět. Oni tak žijí pouze v nevědomosti a pozor, své odpory musí mít. Oni si musí sklidit zkušenost, že když na někoho zaútočí, že musí všechno sklidit. Proto je vše dobré, tak jak se stalo. A já vím, že je to strašně těžké pro lidi běžně pochopit. Jestliže buduješ tu firmu strašně dlouhou dobu a myslíš to opravdově, ale pozor, vysvětlovala jsem, že ani peníze vám nepatří, ani úspěch. Když si budeš přivlastňovat úspěch nějaké práce, budeš muset sklidit zkušenost, že si nemáš přivlastnit ten úspěch. Já to zkusím. Teď zkusím udělat něco a teprve tehdy, až vlastně tvoje božství zjistí, že to nebudeš myslet pro sebe. Já dám příklad, jo? Já jsem 40 let musela mlčet a pak jsem byla vyvedená alespoň vědomím k tím, byla jsem trošku posunuta k tomu, abych už začala vysvětlovat. A bylo to 12 let. Každou sobotu jsem od rána do večera mluvila 9 hodin k jednomu člověku. A neměla jsem pocit, že je to málo. Bylo to krásné. A ten, kdo by chtěl ještě vzít vůli člověka sám do svých rukou a operovat s tím, kdy vyjít na veřejnost, já jsem věděla, že nemohu. To znamená, nepřivlastňovala jsem si tu svoji práci. Ano, není moje. Protože jsem tak nastavená, tak to běží. My teď chystáme povídání a vysvětlování Harryho Pottera, ale je to nádherně naznačené v prvním dílu v Kameni mudrců. On přichází do podzemí, do vlastně zakázané oblasti, kde vidí zrcadlo.
A v tom zrcadle za ním jsou rodiče. On si myslí, Ježíš, oni tam jsou, to je nádherný. A běží pro toho Rona, který tam přiběhne. A Ron tam nevidí rodiče Harryho Pottera, ale vidí tam, jak vyhrává fanfrpal. Takže chlapci zjistí, že v tom zrcadle vidí svá přání. Načež Brumbál vysvětluje Harrymu, že dokonalý člověk bude vidět jenom sám sebe v tomhle kouzelném zrcadle. Ten nebude mít přání, ten bude spokojený s tím, co má. Nemůže o nic přijít, ani o nic vlastně, jo, ani nic ztratit. Tehdy se to zrcadlo dostane do kapsy kámen mudrců, to znamená symbol nesmrtelnosti. Ano, vám nepatří ani tělo, které je smrtelné, ve vědomím, které pokračuje a trvá. A je mu jedno, jestli v tomto životě přišlo veliké peníze z firmy. Ne, já jsem prokázal, že jsem se uměl starat o lidi. Jestli teď má život pokračovat, bude pokračovat dál. Kdo chce obvinovat svůj osud? COVID měl přijít, protože je vědomím planety. Patří do její historie. To znamená, že muselo se odehrát, co se odehrálo. Přesně tak jako všechny minulostní věci, včetně válek, hladomorů, různých nemocí, které sklátily miliony lidí. Všechno patří do vašeho osudu nastaveného. Takže proč bědovat? Já jsem si vyzkoušel být chudý, dnes si vyzkouším být jakoby bohatý, ale nebudu bědovat, když budu chudý, a nebudu se povyšovat, když budu bohatý. Já si jenom užiju ten děj, který teď přichází. Když mě to zraní, zraním rodinu. Rozpadne se mi třeba i rodina, protože najednou budu odmítat všechny v té zahořklosti. Proto doporučuji lidem, aby si uvědomili, co tady jim ještě zbylo. Hodná žena, zdravé děti. Nebo může být hůř. Ivanko. Proto ten optimismus je hrozně důležitý. Ano, není cesty zpět, je pouze cesty vpřed. To bylo vlastně ano. Motto v rámci naší platformy Hellas v loňském roce. A myslím si, že jsme mnoha lidem prostě podali takovou tu emoční podanou ruku, protože i v té komunitě je velmi důležité sdílet a nějakým způsobem komunikovat, protože člověk potřebuje být ve spojení s dalšími lidmi a v ránách právě se dá a je dobré se dívat tím směrem, kde je to fajn a zároveň si vybírat lidi, se kterými tam chceme sedět. Já řeknu takový, odbočím a řeknu můj ranní rozhovor s jednou kamarádkou. Ona udělala krásný, dobrý skutek, přečetla jsem si to na Facebooku, volala jsem jí, říkala jsem, to je ale tak hezký. A nebudu rozebírat ten dobrý skutek, ale řeknu to, co ona mi říkala. Je to moc zajímavý, protože teď se s mě dovolala do momentu, kdy jsem za 2 hodiny měla jí podepsat smlouvu a udělat transakci v hodnotě 5 milionů korun. Ono to není podstatné, jak vysoká měla být ta transakce. Dostala jsem telefon, že prodávající chce 5 milionů 600. Já jsem si vyžádala malý moment na rozmyšlenou a vlastně si to ta paní proskenovala sama přes svůj systém a poradila se sama se sebou, zavolala právníkovi, zavolala stavební firmě a všichni řekli, ano, ale to měla být výhodná transakce. A ona se sklidnila, věděla, že to je správné, že to je dobré. Zavolala prodávající a řekla, velice vám děkuji za tuto lekci, přeju vám úžasnou transakci s někým jiným, kdo vám přivede lepší prosperitu. Já vím, že tam na mě čeká něco úplně jiného a že to je dobré. A myslím si, a velmi klidným hlasem řekla,
Velice se na vás zlobím, ale rozumím vám a opravdu upřímně vám přeji vše dobré, protože tak to má být. I pro mě to tak má být. A já si myslím, že tohle to je opravdu krásná cesta, jak i v těch praktických dovednostech, protože jedna věc je povídat a rozumět tomu, ale pak to žít v té praxi. Já ano. Myslím, že ta praxe, to je, jak reagujeme na to, že někdo už s váma nechce spolupracovat, nechce se kamarádit, nechce vám pronajímat cokoliv, nebo vám nechce prodat pozemek za tolik peněz. Jak je to možné? Je to vůbec možné? Ale my nikdo nevidíme za roh. Takže ano, tam je ta pokora, tam je ten klid, tam je prostě já to. Tak, můžu, jestli já teda jsem známá tím, že skáču do řeči, Helenko, nezlepšte, že mě okamžitě napadají nádherné příběhy a já to ještě přesáhnu. Já to přesáhnu do, jestliže jsme všechno, to znamená, že když dáváš sobě, ale pozor, to nesmí být z vypočítavosti. Nebudeš dávat člověku, že víš, že on ti k něčemu může být dobrý. To ještě děláš pořád pro sebe. Můj životní příběh je, že mám úžasnou kamarádku, kterou mám ráda a ona je vdova. Zůstala s dítětem naprosto sama, když jí zemřel manžel, když chlapci bylo 9 let. Dneska už je dospělý, už mu je 18 nebo 19. A já jsem koupila v roce 14, před teda 4, 6, 2, před 8 lety jsem koupila domeček jako ruinu, ale celou tu dobu jsem ho nemohla rekonstruovat. A protože já tuhletu ženu mám hrozně ráda, ona mi hrozně moc pomáhá a nikdy v životě neměla štěstí na to, aby žila ve svém domě, tak jsem, a já sama jsem zjistila, že vlastně v této době sice peníze jsem zdědila po mých rodičích v podobě domu, který jsem prodala velice hezky, tak jsem si myslela, že ten velký dům, že si přestavím ten malinký domeček, ale zjistila jsem v minulém roce, že vlastně to nepůjde, protože ty firmy jsou tak zaneprázdněné, že já bych visela možná 4-5 let neustále na telefonu a furt se dohadovala s někým, kdo přijde a kdo nepřijde a materiály tak strašně narostly, že možná bych ještě proinvestovala ten obrovský dům. A tak jsem zavolala mým dětem. Měla jsem je obě na telefonu, říkám, holky moje zlatý, já jsem se rozhodla, že nebudu stavět domeček. A holky, hurá! Říkám, no jo, ale já mám pro vás jednu, a ještě Petruška říká, teď ho prodáš za 4x, 5x tolik. Já říkám, no jo, ale teď vám chci zase říct ještě jednu věc. Já jsem se rozhodla, že týhletý mý kamarádce ten dům prodám za ty samé peníze před těmi 5 lety, protože i to pro ní bude nákladný, ale nikdy už nedostane takhle levnou nabídku. Protože jí mám ráda, ona pro mě udělala tolik, že můj vděk za její práci a odhodlání. Ona dělá víc, než by tenhle člověk, kdo by ho zaměstnal, ten by ho nosil vždycky na rukách, protože ona je součástí vždycky té firmy a myslí za tu firmu. Tak by to měli dělat všichni. A holky mi řekly obě v tu ránu, maminko, je to tvůj dům, dělej si s tím, co chceš. Takže já jsem to té kamarádce nabídla. Asi 4-5 měsíců, ona byla šťastná, pak si rekognoskovala terén Banek. A když jsme natáčeli s Alenkou Táborskou, tak se byla podívat u domečku. A říká mi, hele, mě teďkon Dan odváží do Prahy, já tam mám sraz s jednou mojí kamarádkou, ale já ti potřebuju něco říct, teď to nechci odevírat, to téma. Já ti v týdnu zavolám. Pozor, já jsem ten dům jí nabídla, přestože i moje děti věděly, že potřebujeme dostavět tělocvičnu, na tu tělocvičnu na statku nemáme, takže to byl ode mě skutečně akt, kdy nemyslíte sami na sebe, protože ty peníze, když by byly mnohonásobně, tak by se mi hodily. Ale ona byla pro mě přednější. Druhý den jsem něco potřebovala vyřešit s fakturou
A tak jsem jí volala, vyřešili jsme fakturu a já jí říkám, ty jsi něco ale chtěla ještě mi říct. A ona mi říká, no víš, já jsem teď sledovala banky, ona ta inflace tak strašně vzrůstá. Už mi přece jenom se blíží 50, Bůh ví, jak bych byla schopná splácet. Víš co, já jsem se rozhodla na tom nádvoří, že vlastně, když jsem neměla celý život bydlení, tak ho nemusím mít ani teď. Já říkám, myslíš to vážně? A ona ano. Představ si, ona přijela do té Prahy. Ta kamarádka, to je paní, která přednáší o permakultuře a žije trvale se svojí rodinou v Americe. Jí říká, hele, mě zemřela v loni maminka v Brdech. Zbyl po ní malej domeček. A já se toho domečku nechci zbavit. Mám ho ráda. A když občas přijedeme do Čech, tak bych ho navštívila. A tak jsem se rozhodla, protože vím, že ty jediná dodržíš permakulturu a žiješ jí tak, jak já. Že s tebou sepíšu smlouvu, která bude trvat až do tvého dožití, že můžeš zadarmo bydlet v tom domku. A nikdo tě nevyhodí, protože i moje dcery, i když by mě samozřejmě přežili, když bych já teda byla mrtvá, tak v tom budou také podepsané. A protože vím, že ty jediná se o něj postaráš tak, jak já bych si to představovala. A tady v tom je vidět i pokora. Jestliže já dělám světu a sklízím to, to už je služba hmotou, rozumíš? Když já útočím na svět, bude útočit svět na mě. Když já mu dávám, ale skutečně dávám, ne z vypočítavosti, protože Boha sebe neošálíš. Toho neošálí nikdo. A to je to, kdy ten Harry získal ten kámen mudrců. To je čistá duše, která myslí na všechny jako na sebe. Těch příběhů v tomhle smyslu mám v životě velmi mnoho. Čeho všeho jsem se ráda vzdala ve prospěch druhých, kteří mi byli blízcí. Ale také jsem druhým nedovolila dělat nesmysly a egoismy obrovské, kterými se poškozovali. A věř mi, čistý člověk, když jde životem, tak kolem něj padají lidem masky, protože ty poznáš velice snadno, že ten člověk je falešný nebo něco zatahuje a ten si pak nezaslouží víc. Kdo chce víc, nedostane nic. Proto máte být spokojení, i když třeba přijdete o něco. Jdu dál, buď se rozhodnu pokračovat v té firmě a nějakým způsobem a nelituju žádných minulostních věcí. Život je hra, nádherná hra. A to si potřebujete opravdu zažít. I v těch jakoby zlých situacích vždycky můžete vyhrabat dobro. Dokavať ve všech situacích nevidíte to dobro, musí se pokračovat jakoby v těch zlých. Protože dobro a zlo později uvidíte, že neexistuje. Vaše ego, čemu se mu hodí, tak považuje za dobro a co se mu nehodí, považuje za zlo. Proto, když budeš mít 100 lidí stát v jedné řadě a bude sedít jedna jediná věc, tak část těchto lidí to bude vidět jako zlo a část jako dobro, protože to vidějí z pozice síta svého ega. Ten... A pak tady máme ty barikády. No, přesně tak. No, ano, úplně jsem do toho musela vstoupit. Ivanko, to téma, kterým si málem zakončila to povídání, protože to byla vlastně taková pomyslná tečka, ty jsi tam ale řekla jednu věc, která moc rezonuje s tím celkem dneska. A to je... kdy vlastně je dobré říct to razantní ne. To znamená, ty jsi řekla, ano, já jsem těm lidem nedovolila konat něco špatného. Ano. Ale tohle je tak krvké, protože mám kolem sebe mnoho lidí, kteří říkají tak a já teď jdu říkat, že toto není správné nebo toto nedovolím někomu,
Ano. Ale tady já třeba sama pro sebe mám vždycky velké otazníky a jednám velmi mírně, což ale není slabost, ale je to, ani nechci říct síla, protože člověk, to je takové velmi egoistické, ale spíš je to taková určitá uvážlivost ze zvažování právě toho všeho, co jsme si řekli, protože pro někoho, kdo potřebuje více peněz, tak prostě jde za tím, že potřebuje více peněz a zbaví se někoho, kdo tolik peněz nedodává, nebo to není na první dobrou tak vidět. A teď se můžou dohadovat, ale to nemá cenu. To totiž jako opravdu nemá cenu. A to je milion takových příkladů. Ale řekni, kdy je dobré říkat ne? Mně se dneska ráno líbila kamarádka. Velmi klidným hlasem řekla té protistraně, já se na vás opravdu zlobím, protože toto se nedělá 2 hodiny před podpisem smlouvy, ale já vím, že to chtěl vesmír, který mě připravil něco lepšího. To je ano, přesně tak. To je ale protože vlastně přesně ono. Když zůstaneš v klidu, tak ten objem ti přijde někde jinde, protože ta hmota ti poslouží. Ale pokud zažiješ hladinu hmoty neboli ega, který útočí, a teď jsi ještě rozčílený, že jo, na ten svět, to znamená sám na sebe, protože ty jsi ten celý svět. Lidé neví, že jsou všechno. Tak nemůžeš dostat nic. Pozor, to nejde z vypočítavostí. Jako říct si, aha, tak když se takhle budu chovat, tak mě budou všichni. Ne, tak to nejde zkrátka. Vy musíte být absolutně čistí. A pozor, i když já jsem kdysi dávno byla úplně bez koruny, já jsem možná vyprávěla ten příběh, když tak mě omluv. Já si pamatuju, měla jsem 2 malé děti, nebyla vůbec práce a 14 dní ani korunka. 1 korunka ochranná byla za 208 korun a stála 288,50 a teď opravdu já měla leasing a věděla jsem, že teda musím vydělat, abych splatila přístroje a ještě uživila děti. A jdu na polikliniku po 14 dnech, kdy fakt bylo nula. Teď otevřu tu velkou chodbu v těch teplicích na poliklinice a tam je asi 10 ordinací a ty lidé tam, že ho čekali. Tak já projdu ve všech ordinacích, se ozývalo, dneska nic není, Ivanko. Já říkám, děkuju, nashledanou. A teď odcházím tou chodbou. A když odcházím chodbou, tak v polovině chodby z dolního patra, tam byla Lameda, což byla zubní laboratoř, kde dělali moje bývalý kolegyně. Se otevřely dveře a jedna moje kamarádka nesla plný košík otisků. A teď ti tvoje hlava ti nabídne. Ježiš, oni mají práci a já ne. A já jsem odpověděla tomu tělu, že tělem nejste. Ono ti nabídne odpor samo. A já mu odpověděla, ale jo, já jsem doposavat práci měla, teď si ji zaslouží oni. Taky tam jsou ženy, které mají samotné děti a jsou zaměstnané. A zkrátka tak je to spravedlivé, protože já s nima cítím. V okamžiku, kdy jsem odpověděla tělu a otvírala jsem dveře pryč z té chodby, se otevřely vzadu od paní doktorky vrané dveře a vykoukla sestřička, volala, Ivanko, vrať se, teď volal pán, za chviličku dorazí, budeš dělat 12členný most. Takhle to pracuje. Jestliže se vzdám, proč bych měla mít jenom já? Proč bych měla krát z toho vesmíru v této chvíli něco, co mi nepatří? Jestli on mi to chce dát, tak mi to dá. Jestli to takhle uděláš, tak to dostaneš. Ale napřed musíš být ten poslední, abys mohl být ten první. A to je ten nejvyšší zákon po průlezu hmoty. A pamatuj si, hmota vždycky, ona má pouze vlastnost odporu. Když půjdeš vedle žebrajícího člověka a nedáš mu, tak když tvoje tělo projde, tak samo tobě řekne, ty seš ale lakomec. Když mu dáš, tak se ti ozve po průchodu. Určitě to propije, prošťák jeden. Pozor, je to zbytečné o tom přemýšlet. Buď dám, nebo nedám, ale neposlechnu ty nahrávky těch myšlenek mého těla, protože
Jestliže naše realita je společné vědomí, tak i kdyby mu dal někdo za mnou, dávám mu já taky, protože to je program celku. Takže moje vědomí v jiném člověku dává tomu člověku tady a teď peníz. Není zapotřebí něčeho litovat, co jsme udělali nebo neudělali. Vy nemáte hřích. Hřích má hmota. Toho nejste. Nikdy jste nebyli. Ale dlouhou dobu si to musíte myslet, protože byste dělali tak hrozné věci. Ještě horší než dnes, kdybyste věděli, že nehřešíte. Takže vše je správné ve všech úrovních, tak jak se děje. Milá a drahá Ivanko, já ti děkuju za to poselství. Byl to krásně strávený čas, jako vždycky. Ráda bych tobě a celé rodině a statku Slunečnice popřála vše dobré, hodně nadšených příznivců a ty všechny bych ráda pozvala na další archivní přednášky, otázky a odpovědi Ivanky Adamcové na vlastně webové stránce www.statekslunečnice.cz/vyado/, anebo také volně přístupné archivní přednášky. Tak, krásný den, přeju vše dobré, protože je to takové, jaké to je, a tak je to správně. Moc děkuju, Helenko. Byl to krásný čas s tebou a budu se těšit někdy na příští. Krásný den. Ahoj.